Kamarádi zlatý, Kung Pao ze 6, nebo S kroketama. Dnešní díl Rozumu v troubě věnujeme přílohám. Chodí spoustu dotazů, Petře. Ano. Nebo nápadů, návrhů, myšlenek, já nevím, ideí. Na téma přílohy. Přílohy k jídlu. Tak asi dám k nějakému guláši kolínka, nebo knedlík, nebo chleba, ale nenapadlo by mě, že je to tak strašně důležitý pro lidi vědět, a co k tomu dát za přílohy. Přílohy jsou obrovský téma. Pořád a už to dlouho. Já si to uvědomu, proto taky lidi píšou, že jo. Jasný, ale teď oni to neřeší jenom z pohledu toho, jakou tu přílohu se k tomu, nebo jaká ta příloha se k tomu jídlu nejlépe hodí, ale protože všichni dneska řeší sacharidy, to znamená, přílohy jsou zdrojem sacharidů, jo. Počkej, ty si myslíš, že lidi řeší přílohu jako kvůli hubnutí, životnímu stylu, kvůli udržení váhy, kvůli životnímu stylu a tak dále, protože to už jsme tady řešili xkrát, že těch stylů v rámci používání příloh nebo respektive sacharidů je celá řada. Já nevím, tak jak je to s přílohama, no dobře. Ale to asi to nejstarší, co se už dlouho řeší, je vlastně glykemický index, jo. V podstatě je to číslo. Není to nic jiného, než nějaký bezrozměrný číslo, který udává, když to řeknu jednoduše, když to sníš, jak rychle ti vyletí hladina krevního cukru. To znamená, jaká je ta postprandiální, potom pojídelní glykemie. A na základě toho se ty potraviny dělí potom do tří skupin s nízkým, středním nebo s vysokým glykemickým indexem. Takže tady máme zástupce nízkého glykemického indexu. Luštěniny. Tak. A nebo třeba tamhle ta zelenina. No dobře. Tak. A nebo třeba většina nespracovaných celozrnných cereálí. Střední glykemický index mají třeba tamhle ty těstoviny. A vysoký glykemický index má většina bílého pečiva, tady tyhle ty typy příloh, to znamená knedlíky, a nebo třeba bílá rýže. Vezmeme třeba potravinu s vysokým glykemickým indexem, třeba bílej chleba nebo knedlík. Tak to znamená, že po konzumaci tohoto týhletý přílohy ti ten cukr vyletí výrazně nahoru. A pak, protože slinivka přestřelí trochu tím zlem, tak to zase spadne a pak prostě způsobuje výraznější kolísání hladiny krevního cukru a tím pádem i výraznější kolísání inzulínu, který se jako strašně dneska demonizuje. Dobře, já tě přeruším teďka. Kuře na paprice. Mám si to dát s knedlíkem, nebo s kolínkama, nebo s chlebem, s bramborovým knedlíkem. Rýže nebo knedlík? No dobře, ale já kolínka. No vidíš to. Nebo rohlík. A já si myslím, že vlastně, a teď jsme u toho. No a co je, asi se lidi ptají na to, co je nejlepší, ne? Těžko no, k tomu tam budu chroustat kapy. No ne? Ale tam těch úhlů pohledu na to je prostě strašně moc. Když si dáš, ale celozrnnou rýži a srovnáš ji s bílou rýží, tak díky tomu, že tam je nějaká vláknina, tak ten glykemický index bude zase nižší. Když tu přílohu uvaříš správně, tak jak máš, tak bude mít zase nižší glykemický index, než když ji budeš vařit dlouho a rozvaříš. Jako co třeba? Jako těstoviny? Jako že třeba rozvaříš těstoviny. Když to jídlo budeš mít kompletní, to znamená, že tam budeš mít jak tu přílohu, tak ale ten kus masa nebo jakýkoliv jiný bílkoviny, bude tam trochu tuku, tak zase to prostě to trávení toho cukru nebo těch sacharidů bude pomalejší, tím pádem se výsledný glykemický index prostě sníží. Ale proč tam teďko vpresuješ ten tuk do toho? Že tuk zpomaluje vyprazňování žaludku. Když si vezmeš chleba a sníš ho suchej, bude mít vyšší glykemický index, než když ho namažeš trochu máslem, nebo ještě třeba líp lučinou, nebo žerve. Prostě ten tuk, ten glykemický index sníží. Zrovna taky ten glykemický index sníží to maso, nebo ta šunka, nebo ten sýr, který k tomu přidáš. A to můžeme jít ještě dál. Já když tu přílohu normálně uvařím, to znamená ten škrob začnu trochu rozkládat, ale nestihnu to sníst a nechám si to jako leftover na druhý den a tu přílohu zachladím, tak dojde k něčemu, čemu se říká retrogradace škrobu. Myslím, že už jsme se o tom jednou bavili, kdy se vlastně vytváří větší množství rezistentního škrobu, který je pro naše enzymy ale nerozložitelný a sežerou ho až bakterie v tlustém střevě. To znamená logicky, v momentě, kdy tam vytvořím větší množství něčeho nestravitelného, tak se mi sníží i glykemický index, i celkově glykemická nálož toho jídla. Takže takovej bramborový salátek, když ho dobře udělám, tak brambory uvařím, že jo? Zachladím, nakrájím,
přidám trošku dobrý majonézy, nějakou zeleninku, no tak to pravděpodobně bude příloha, která bude mít výrazně nižší i glykemický index, tím pádem se bude výrazně lépe chovat v těle, než když si dám ty brambory, které jsem čerstvě uvařil. Já znám spoustu lidí, kteří říkají, hele, já teď držím dietu a jakou držíš, že jo, tak ti řeknou bez příloh. No, ano, to je to nejčastější, to jako bychom mohli rovnou vklouznout do keto diet, že jo, který no, takže tady bez měli. Příloh nebo s přílohama? Za mě s přílohama. Ale množství té přílohy, to je věc, která je ryze individuální. Pokud někomu vyhovuje taková ta přiměřená low carb strava, že si třeba drží 150 gramů sacharidů, cítí se u toho dobře, tak tam prostě prostor na ty přílohy i na to ovoce mu tam zůstává. Jo? Když někdo drží vysokosacharidovou, tak to portfolio má samozřejmě podstatně širší a těch příloh je schopen sníst víc. Ale teď já samozřejmě to druhý, to, co tam jako dostávám velmi často, to je jako nejen jakou přílohu, ale kolik si té přílohy teda mám dát. Tak to je stejně blbá otázka. To je šesti, jo? Ano. To je zase ale o tom, že jiný množství přílohy budeš mít ty jako 100-kilovej velký chlap a jiný množství přílohy bude mít 60-kilová ženská. Když vezmeme dva 100-kilový Romany Vaňky a dáme je vedle sebe a jeden bude sportovec a druhý bude spíš sedět u počítače, tak zase bude rozdílný množství přílohy. Když někdo bude zdravý a jiný bude mít cukrovku, tak zase bude rozdílný množství přílohy. No dobře, no, to znamená, že baborač. No samozřejmě, to jako baborač, to je přesně o tom, že holt musím vědět, co mě vyhovuje, co mi dělá dobře, kolik čeho potřebuji a teda, a že jakýkoliv extrém, když to přešvihnu někam jinam, ať už málo, a nebo moc, no tak mi nemusí udělat úplně nejlépe. Tak jo, udělám perfektní rybu. No. Jo? K ní dám hezkou zeleninu, grilovanou, nějak hezky upravenou. No. A to mě nestačí jako k jídlu? Hele, když bys si tam jako ty jako 100-kilovej chlap dal tu rybu a k tomu bys si ogriloval jednu papriku a kousek cukety, no tak si myslím, že ti to stačit nebude. No počkej, a tak to mě zase nutíš k tomu, abych si k tomu dal, já nevím, 15 knedlíků, nebo co? Ne, tak si k tomu dej třeba kousek bagety, nebo něco, co se ti v tomu v no, ten moment hodí. No to si dám, protože no. Ten sosík tam no, nakonec. No, a jsme zase u toho, stejně si to tam dáš. No, ale ty mě teďko nutíš do toho, abych řekl nahlas, tak když budu jíst rybu a zeleninu, tak si k tomu musím dát přílohu, aby mi bylo dobře. No, ale mně je občas dobře jako dát si jednu rybu a tu zeleninu, no, a nepotřebuji žádnou přílohu. V pořádku, tak asi zrovna ten den byl takovej, že víc nepotřebuješ. A je to, ale pak se ti taky může stát, že si dáš tu rybu s tou zeleninou a teď budeš prostě furt chodit a budeš šounit, co bys ještě zežral. No to je pravda, to se mi občas stává. No tak vidíš, prostě toho bylo málo. Tak jinak, čočka no. A uzený, národní jídlo, miluju ho. Jako tak, když se dobře udělá čočka. No samozřejmě, jaký budu dělat, já nevím. Tak. No dobře, tak počkej, čočka, žertuju, čočka, jo, čočka s uzeným. Tak je to příloha, která má poměrně nízký glykemický index, ještě tu čočku okyselí, že jo? No já si octem. Přisladím, trošku víš, tak. Na sladko kyselo. Tak, ale ten ocet ten glykemický index sníží, k tomu máš to kus masa, že jo, který není úplně bez tuku, že jo, uzený, úplně libový. No úplně libový není. A i v té čočce je trošku tuku? No dobře, samozřejmě. No, tak je to naprosto v pořádku. Tak jinak, brambory. Nový brambory. No. Tvarůžek na to, jenom nastruháš různý sůl, máslíčko. To mě občas tak strašně chutná. No ale to jim jenom přílu? Nejíš, teď tam je ten tvaroh, teď to je bílkovina. Tak já nevím, jak bych tě dostal. Lečo, já. Lečo. Tak to je zelenina, dobře, no, to je trošku dobře, nějaký tak uzeniny. Dobře, tak to musí dát chleba, no. Tak dáš, takže tam máš zase všechno, když tam teda dáš trošku ty uzeniny, ale zase i když ji tam nedáš, tak ten chleba zase zbrzdí ta zelenina s tou trochou tuku, která v tom leču stejně zase je, protože na něčem tu cibuli musíš upravit na ten základ. No. Mléčná rýže, kokosová rýže, rýže na sladko. No, tak to ti to udělá puf, v té krvi. Dobře, ale občas to mám rád. Tak si tedy jako desert. Dej si tu rybičku s tou zeleninou jako první chod a jako druhý si dej trošku tý mliční rýže. Nebo je léto, jahody, borůvky, meruňky, zbrat z tvarohového těsta, pár knedlíčků po jídle. Zase, když si dáš masíčko, zelenina, nedáš si k tomu přílohu, proč by si potom třeba nedal ty tři knedlíčky pro radost s tím ovocem. Ale když těch knedlíků nasypeš celou mísu, že těch jo, ovocných ty tam ještě nasypeš 3 lžíce moučkovýho cukru, no, jasně, že jo, no. Zaleješ to 10 dekama másla, no tak no, zaprvé, no, to
energetická bomba, za druhý to jsou víceméně skoro samý sacharidy. Možná to másličko to trošku... Já si tam ještě dám tvarůžek, víš. Tak ten tvarůžek to zase... Nebo jogurtík. No ale to jako, řeknu tak, sladký jídla, všeobecně jako hlavní jídlo, je ve většině případů prostě blbě. Tak budu jíst jenom samotný zeleninový saláty. Ty. To jsem řekl blbě, já ti to říkám jakoby takovou básnickou hyperbolu, že jo, dobře, tak někdo bude jíst jenom saláty, rozumíš, protože je to zdravý přeci. Tak se obávám, že to bude tak jako poměrně značný energetický deficit, že ten člověk buď toho brzo nechá, protože bude hladový. No teď je to zelenina, co mě zvlášť, ještě když se budu soustředit na zeleninu, která těch sacharidů má fakt málo, jako jsou různý ty vodnatý zeleniny typu rajče, cuketa a podobný okurka, tak nebo listový saláty. Tak já tam prdnu ovoce, dám tam avokádo do toho. Tak to je trochu tuku, těch sacharidů tam zase až tak jako úplně není, když tam přidáš ještě nějaký pomeraň třeba nebo jablko do toho a tak dále, tak už by se to dalo něčemu přidat. Když bys chtěl nějaký takovýhle salát, který těch sacharidů má v podstatě víc a třeba tu přílohu ti z velké části nahradí taky, no tak je to směs třeba celeru, jablka, do toho trochu rozinek a zase máš přílohu jiného typu, než na kterou jsme tady zvyklí, je v podstatě z ovoce a ze zeleniny, ale má větší energetickou hodnotu. A když tam přidáš trošku oleje nebo dobrý majonézy, svojí třeba, tak pak je to poměrně slušná, příjemná příloha. Ale zase pro člověka, který třeba hodně pracuje rukama, tak nebo asi sportova, těžko bude jíst. Tak tohle tomu asi stačit nebude, že jo? Ale třeba u večerního grilování, kdy se jako nechceš přežrat, chceš si užít to maso, chceš si dát třeba skleničku, dvě vína, tak potom mi řekl, že tohle je zrovna jako příjemná příloha. Já znám lidi, kteří říkají, jestliže příloha, tak jedině rýže. A nebo jedí jenom rýže, jo? Jenom je to celý rýže. No ale to je, ale to už historie, já si pamatuju ještě ze základní školy, když jsme se učili o čínských mořeplavcích, tak trpěli takovou vzácnou nemocí, která se jmenuje beriberi. Je způsobená nedostatkem vitamínu B1. Bylo to způsobeno tím, že se ládovali jenom tou bílou vymletou rýží. Takže ona, každá jednostrannost, tím, že se zaměřím jenom na určitou jednu přílohu, tak tím ztrácím tu rozmanitost té stravy, která je důležitá pro to, abych si zajistil právě příjem všech různých možných živin, který ten organismus potřebuje pro to, aby správně fungoval. Takže je to jak? Jako můžeš definovat teda příloha ano nebo příloha ne? Nebo jak odpovědět vlastně na všechny ty otázky, které se lidi ptají? Jako vezmu-li to většinově, tak za mě příloha ano. Ale je to v podstatě o tom, že zdravé jídlo je prostě jídlo, které je z kvalitních surovin, které nejsou průmyslově zpracovávané, nejsou dobře upravené, nejsou ho tuny, je barevný, střídně, je barevný, je pestrý a dělá mi radost. A chutná mi. Kamarádi zlatý. S přílohama ano. Ale jako vždy, s rozumem.